Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u mého let's playe. Nacházíme se momentálně na Skellige ve vesničce, která se jmenuje Blandare. V tomto díle jsem se rozhodl mrknout se na úkol. Sakra, špatné tlačítko. Mrknout se na zaklínačskou zakázku pohřešování horníci. A pro malou připomínku, mladí muži z vesnice Blandare se vydali do nedalekého pohoří, aby tam hledali stříbro. Zase však, že jejich výprava z nějakého důvodu nabrala špatný směr. A zaklínač dostal za úkol, aby zjistil, jaký je její osud. Mám si tedy promluvit s vesnickým starešinou v Blandare, což udělám za malý moment. Ještě jsem vám chtěl říct, že jsem tak trošku pročišťoval honbu za pokladem, ty questy honba za pokladem, které obsahovaly především tedy hledání zaklínacké zbroji, a našel jsem úplně všechny ty zbyle, které mi chyběly. Zaplavovalo mi to ten deník, tak jsem se toho chtěl zbavit. Takže mám už recepty na veškerou zaklínackou zbroj. A ta mistrovská, která jako jediná teďka v tuto chvíli připadá v úvahu pro mě jako upgrade, tak je použitelná od levelu 34, takže ty nákresy mám, zatím není důvod ten upgrade provádět, takže si ještě počkám a pak se rozhodnu, kterou z těch mistrovských zbrojí abych použil. Pravděpodobně buď vlčí nebo kočičí. No a kde pak se staré žino? Proč se mi pořád updateuje ten úkol poslední přípravy? Kde je stařešina? Tak to bylo těsné, mám jsem spadl z toho mostu. Šel jsem úplně po hraně. Tak, jasně, že bydlí na kopci. Tady ho máme. Jar. Zdravím. A jsem tu kvůli těm pohřešovaným horníkům. Hear about the missing miners. Might be able to help. What happened? Well, we'd heard tales of silver in the northern hills, and seen as coins needed to ready long ships for raids, we sent a few lads to see how much truth was in the tales. And well, they klasicky. A podívám se po nich, samozřejmě. Might not be much silver in the hills, but there are monsters, definitely. I'll see if the miners came across any. Thank you, Witcher. Tak, nejdříve not too many foreigners in the Isles in the olden days. To už si říkal před chvílí. Tak, mám se podívat do tábora pohřešovaných horníků, který se nachází kde? Co by kamenem dohodilo? Já myslím, že to máme kousek, že tady nemusím, i když bych mohl použít to rychlé cestování, tak si myslím, že zavolám Klepnu a půjdu tam osobně. Ať to rychlé cestování nezneužívám až tak příliš často. Máme tam po cestě i nějaký ten otazníček. Takže se na něj určitě mrknu. Pokud se mi podaří najít správnou cestu. Tady tahle vesnička je trošku složitější na navigaci občas, nebo je to... Nebo to bylo Blandare? Ne, tak to nebylo Blandare. Ale... Co pak tady máme? Sakra, ono je to v podzemí, ono je to pode mnou nějak. Hlídaný poklad. Že by? Jo. Tady. Není problém se sednout Ečkem, zapomněl jsem. Kven. Připravit. Louč. Vytasit. Hoši, ani jsem nepotřeboval Irden na vás. Byl překvapku, ten se mi vynořil za zády fakt nečekaně, to jsem byl trochu překvapený, ale naštěstí se povedlo přežít. Runové kameny a glyfy, potřebuju jich co nejvíce. A poslední době jsem dost často měnil zbraně a zbroje a bohužel jsem udělal jednu zásadní chybu. Já měl
pocit, že když u kováře dám výmout jakoby ze zbraní nebo zbrojí ty runy a kameny, že je dostanu zpátky do inventáře. Nevím, proč jsem si to myslel, každopádně to znamená, že se vám jenom výmou z té zbraně, aby se vám uvolnilo místo na nové kameny v té zbrani či zbroji, ale přijdete o ně, o ty kameny a runy. Takže já jsem přišel o některé dost dobré a teď... Hoši. No tak. Klepno, rozjeď se prosím a ty mi uhni druhý koní. Tak, teď prchejte, jste volní. A ty si co? Další bandita. No já myslím, že jsem ho i zasáhl. Možná. Ne. Na koni. To není sranda bojovat. Jakoby na koni je sranda bojovat, ale proti pěším je to lepší. Proti dalším jízdním je to celkem složité. Nějak se mi je nedaří trefit, i když jedu třeba vedle nich. Teď jsem ho musel seknout. No, hoši, asi se na vás víte co. Ale jo, jde to. Opravdu musí být člověk nalajnovaný perfektně. Teď jsem minul, tím jsem si 100% jistý. Ne, prosím na druhou stranu, Geralt, ne. Už jsem ho málem měl, když si Geralt natočil tam, kde chci. Au! Super. Ten kuň prostě nějak kopl klepnul, ona se zasekla, nechtěla se hýbat. Ty hajzle, a dost. Ne, louč jsem nechtěl, vůbec nechtěl jsem kuši. Moje kočičí kušenová. Ubírám mu hodně, no. Tyhle, co ti koně dělají? Padni. Pryč od těch zběsilých koní. Špatné tlačítko. Děkuji, Geralte. Kozí mléko, no. Co se dá dělat? Zdá se, že jsem dorazil do tábora. Teda, ne tak úplně. Prostovej oblast, jistě. Klepno. Už své služby zatím nebudu potřebovat. Footprints. Human. No, to jsem si všiml. Bílý vlčík. Tak, pojď. Tím, co budu sledovat stopy. Wounds caused by a blunt instrument. No tak, nevidíš, že tady provádím důležitou detektivní práci? Tě vůbec nezajímá. Someone crawled through here with a broken leg. Dobře, to vidím, to taky vidím. Teda, to nevidím, to vidí Geralt. To by mě asi nenapadlo. To jsem o chlopek pomalejší. Máš něco u sebe zajímavého třeba? Jako psílový? No dobře. Tady se pořád plazí zelenou nohou, stále se plazí a tady? Wind didn't fell these trees. Something else did. Something big. Co pak to asi bude? Vzhledem k tomu, že to je zakázka pohřešování horníci, tak to bude zakázka, která bude ve finále obsahovat nějakou bestii. No a už se nacházíme. A to jsem nechtěl. Já jsem chtěl tyto. Crushed bones. Human bones. A rock troll looks like. Skalní troll. Promusí se skalním trolem a rozhodni o jeho osudu. Už ho vidím. Bác. Je zřejmě jeho název. Originální jméno. Proč ne? Trošku si tu rozsvítíme. Myslím, že ten ohýnek pod tím jeho kotlem není dostatečný. A ještě... Promusí s ním. Dobrá. Ty vole, co to bylo? Viděli jste to? Tak,
to je šílené. On se mě ani nedotkl a kompletně mi sejmul celé zdraví. Jistě neměl jsem kven, protože jsem s ním nepočítal, že s ním nejde mluvit, když by to napsal, že si s ním mám promluvit, že? Tak, to je průser. To je velký průser. Znáš, když nevytáhnu zbraně. Aha, no jasně, to byla moje chyba. Aha, ne, tak to nebyla moje chyba, takhle to prostě ta hra chce. Kven, tady okamžitě je potřeba kven. Naštěstí stačila jedna a dvě rány. To nevypadá jako obyčejný skalní troll. Talk? But you come! Or call you wham-a-wham like this? Exactly. Why do you wham-em? Things in Walk Troll House. Trolls say outmans, but they wham-a-wham troll rocks. So troll wham too. Akorát, když troll udělá bác-bác, tak to udělá trochu větší škody, než když po něm házeli ti lidi kameny. Samozřejmě nikdo po něm neměl házet kameny, pokud jim neubližoval. No. From what you say, they were asking for trouble. I'll let it slide this time. But kill any other humans, and I'll come back and cut off your head. Understand? No. Words are words many. Hurt head. Let me try again. Wham a wham man's again. I'll swish a swash a swunk you. To už možná pochopil? No more troll wham. And this man take for be good man. Mm. And no swish a swash. Co pak dostanu? Aha. Proč mám takový pocit, že to je nějaká chyba? Právě jsme se dohodli na tom, že mu nic neudělám. On mi poděkoval, jo, že jsem hodný, dal mi nějakou odměnu a hnedka mi quest řekl, zabij skalního trola. Což je zajímavé. No ale nedá se nic dělat, snažil jsem se to vyřešit po dobrém. No, to nebylo možné. Je mi líto, bác. Hra mě donutila to udělat. Karolína meč. Zajímavé. Myslím, že trofej z takhle tvrdého kamenného skalního trola se bude trošku obtížně získávat. Nožem teda. Karolínko, ukaž se. Samozřejmě, že jsi mnohem horší než moje meče, to ani nemusím zmiňovat. Nasadím si nějaké šipky, které jsem si vzal z truhly, když jste se nedívali. A vytvořil jsem si kočičí kuši, která je výrazně lepší než ta, kterou jsem měl. Bohužel jsem ji zapomněl prodat. Ještě. No a teďka přišla na řadu ta chvíle pro Loach. Protože mám takový pocit, že by tady pan Bác mohl mít, kromě popele, ještě i nějaké zajímavé věci, vzhledem k tomu, jak velká je ta jeho jeskyňka. A sakra. Jasně, tady se ještě můžu podívat, jenom nějaké píchavky. Prostředek jsem prošel, víceméně tenhle kraj ještě. A truhlička, no jistě. Děkuji, ale vylepšené zdecké sedlo nechci. Prázdnou lahev taky nechci, těch mám dost. Prasečí úseň a louč. Vzhledem k tomu, že ty louče, teda alespoň, co si myslím, jsou nekonečné, jakoby, že když máte jednu, tak vám to stačí. Klidně na celou hru. Tak nevidím důvod, proč bych hledno. Zase, že ji obtěžuje vlk. Aha, ne, tak to byl
Klepná přijíždí z jiné strany, než kde jsem si myslel, že přijíždí. Jak vypadá mapka? Máme potřebně něco zajímavého? Kromě brusného kotouče? Třeštěný trouhelníček. Já myslím, že tentokrát už při cestě zpátky, teda trouhelníček, otazníček, jsem chtěl říct. You must be prospering around here, huh? Aren't there silver in them hills? Klepná kouzelník. Wow. Tak to bylo něco. Vein too deep in the rock? Co s tebou všechno člověk nezažije? Uněte, prosím. Děkuji. Dobrá, nemusím sprintovat. The favor lady branded for our son sure did bear a high price. Myslím, že to je lepší nápad. Tak. Opla. Malý safe. Not too many foreigners in the isles in the olden days. Greetings, Watcher. Jsem tady kvůli těm pohřešovaným horníkům. Found your miners. They went in a troll's cave and started mining while the troll was home. Did any? No. Troll won't be any more trouble, though. Small comfort. Still earned my reward. Yeah, here. Safe journey to you. Díky. You were there, in the cape, when the werebears attacked. Medvědodlaci? Jojo, vlastně on mluví o Artskellige. Na té hostině, když nás napadli. Jojo, tam jsem byl, jak o tom víš? No, určitě se to rozneslo široko daleko. Taková událost, takže samozřejmě, že o tom víš. A byl jsem tam. Každopádně. Co pak nám tady ještě zbývá zajímavého? Mám tady 4 zaklínecké zakázky. Nejhledanější na Skellige drak, stvůra z Oxenfurtského lesa, ztracený bratr. No a potom ocelové pěsti, Gwind. Myslím, že bych se mohl pokusit. Tady ta zaklinecká výheň, tam už jsem byl, tam jsem musel ale zdrhnout, protože ten Ifrit byl tehda pro mě masivně obtížný, tak já si myslím, že teď už by to mohlo být lepší. Doufejme tedy. A bylo to na Kermorhen, mám pocit. Bylo to na Kermorhen, jestli se nepletu. A bylo to u toho železného dolu. Geralt had to face Aradin, but could only hope to beat him with the help of friends. Pokud tam půjdu po druhé, já zase před ním budu muset zdrhnout. Tak. To už nebude sranda, to už bude ostuda. Teď ale budu řádně připravený, protože... Ne, nechci nic špendlit, už jsem to říkal 100krát. Ifrit by měl být... Golem, jakoby typ golema. Já sice nemám ještě jeho jakoby zaznám vestiáři, ale měl by to být typ golema, nebo měl by patřit ke skupině elementálů, jak mi i bylo porazeno v komentářích pod videem, kdy jsem se s ním setkal. Takže si myslím, že by byl vhodný. Ne. Tady. Tento olej. Jak vidíte, pomáhá mi mod, který přidal tyhle malé nápisy drobné. Což je velká pomoc při hledání správného oleje nebo lektvaru. Tak, teď musím trochu hlouběji do toho dolu. Samozřejmě rychlý save, samozřejmě louč, protože tady je tma jako v pytli. Já vím, že mám kočku, ale nějak se s ní teda nekamarádím, protože... že ta louč je dostatečná. Tak. To bychom měli, co se týče kvenu. Mám připravený olej, no a teď už mi zbývá asi určitě teda vylepšený hrom a úplněk. Ten bych chtěl vylepšený. A nebo puštík. Já myslím, že budu potřebovat úplněk. Tak, pojď hoku. Nevím, proč si jde. No tak... Ten se s tím vážně
abych řekl pravdu. A bohužel je na tak stupidním místě, že to bude pro mě zásadní problém. Zkusím ho trošku... Točí na dálku, tyjo, tak myslím, že na něho nemám ani náhodou, ani teď. Vždycky mě nějakým způsobem otráví a to dost brutálně. Numeritová petarda nepomohla. Proti těm ifritům a golemům prostě nepomáhá nic, žádné znamení, žádné bomby. To je šílené, no, takže... Wow, tady už nám padá i strop. Igni, nevím proč mám Igni, z jakého důvodu. Pokud nesejde, tak nemám šanci se k němu nějakým způsobem přiblížit ani nic udělat, takže... Vzhledem k tomu, že už mi došla i vlaštovka, tak jsem asi totálně v prdeli. Jo, tady prostě se s ním nedá bojovat, protože mě Kven zruší jenom tím, že jsem poblíž. Jo. On, ta země pod ním hoří. A mě to prostě zruší Kven, okamžitě mi to zruší Kven. A teď ještě hořím, což je úplně v prdeli. Že já jsem vůbec chodil tady, když jsem věděl, jak brutálně těžké to bylo minule. Já jasně, byl jsem o pár levelů níže, ale tohle je prostě v podstatě neřešitelný problém. Kven je nepoužitelný, jakékoliv neznamení nepoužitelné, olej nepomůže, lektvary nepomůžou. Tak jaké to má řešení? Žádné. Dostat se na level 855 a pak se tady možná vrátit a možná opak budu schopen porazit. Takže potřebuju jednoznačně zdraví, to je úplně k ničemu. Potřebuju puštík, abych mohl častěji aktivovat Kven a to je jediná naděje, kterou mám. To je jediná naděje. Nevím, jestli v tom sejfu vypadni. Jestli v tom sejfu, vůbec nevím teď, co dělám. Mám olej. Olej mám připravený. Takže musím jenom přijít blíž. Ne, nechci Irden, prosím, chci Kven. Sním si vejce. Připravím si Kven a teďka teda... Dobrá, dám si puštík. A vylepšený hrom. Hořím. Ty vole, to je šílenost, to je nejtěžší příšera, jakou jsem kdy bojoval. A to myslím celá vážně. Veškeré útoky jsou brutálně silné, brutálně efektivní, účinné. Stehno. Plaštovka nepomáhá, protože prostě, i když, jo, hořím, jsem otrávený, no jen běž pryč, vypadni. Myslím, že sežeru veškeré svoje jídlo. Bude to chtít ještě jednou teda Kven a rychle k němu přiběhnout. Jednu, dvě rány, Kven, opět. Pozor, Kven. Fuj. Tak, už jsem nevěřil, že to zvládnu. Fuj.
To byl ale opravdu jeden z nejtěžších soubojů zatím ve hře. Protože... opravdu... silnější dashbogu v runový kámen. Fajn, zrovna jsem říkal, že potřebuju nějaké runové kameny. Ale bohužel jsem snědl všechny své obložené chleby, které jsem si tak dlouho schovával. No, bohužel přišla chvíle, kdy bylo nutné použít. Teď si tady můžu rozsvítit konečně. A v klidu se tady porozhlédnout. There's something here. Need to use the eye. Samozřejmě, ale nejdřív. A díky. Díky. A díky. Nic zajímavého. Musím použít oko? Nemusím. Stačí mi zmáčknout E a oko se použije automaticky. Poklad. Mistrovská vací zbroj, no vydá. Počkat, jak to? Magdejrský Kyrys. Já měl za to, že mám všechny, když jsem neměl žádný quest. Počkat. Mistrovské kočičí, mistrovské medvědí, mistrovské vlčí griffy. 4. 4 kousky mistrovských. To je vše. Dobré, takže boty mám komplet. Kaloty. Mistrovské griffy, kočičí, medvědí, vlčí. 4. Komplet. Kušem nic. A nástroje nic. Ocelová zbraň. A... griffy mistrovský, kočičí mistrovský, medvědí mistrovský. Vlčí mistrovský. Pěstnice. Mistrovské griffy, kočičí, medvědí, vlčí. 4. Komplet. Stříbrný meč. Griffy mistrovský, kočičí mistrovský, medvědí mistrovský a vlčí mistrovský. Komplet. Vylepšení nic. Zbroj. Mistrovská griffy, mistrovská kočičí, medvědí, vlčí. Komplet. A tady už je... jo, takže teprve teď mám vše kompletní. Tam zřejmě na tu mistrovskou vlčí zbroj byl asi jakoby nějaký samostatný quest, nebo respektive samostatná ta mapka, kterou musíte si u nějakého toho obchodníka koupit, nebo mapka. Ne mapka, ale jakoby ta věc, která vám rozjede ten quest na hledání té zaklínačské zbroje, a tu jsem neměl, takže já jsem pozbíral všechny, které jsem měl, tak nějak zběžně, když jsem se díval do té výroby, tak se mi zdalo, že mám všechny ty mistrovské už, i ostatní, ale asi jsem se díval špatně a tím pádem, že když jsem ten quest neměl, tak mě ani nenapadlo, že už že mi něco chybí, no a očividně chybělo, ale problém vyřešen, teď jsem kompletní, golem byl poražen, nebo Ifrit, chcete-li, sice na druhý pokus, nebo respektive na třetí, ale odplata se vyvedla. A teď můžu spokojeně ukončit tento díl. Při pohledu na 3 pasoucí se medvědy, které už jsem jednou odstranil, ale zdá se, že v téhle oblasti se jim asi líbí a vracejí se zde nový a nový. No, každopádně já vám děkuji za pozornost, u dalšího dílu zase naviděnou, naslyšenou.